Máme asi 4 hodin spolu s teďka na můj kanál, ale možná se to zvládne před mnou. Nevím, přátelé, normálně náš pořad skončí 19 hodin, takže zapněte si na své 23 hodin a možná to stihneme. Uvidíme, dejte se připravit, držte nám palce. V našem pořadu, jak se staví sen, se vždycky snažíme nabídnout pěkné věci za rozumné peníze. Ale pozor, mezi námi jsou i tací, kteří nemusí obracet každou korunu. Jak vypadá taková kuchyň multimilionáře? A vaří v ní vůbec? Podívejte se na reportáž, kdyby taky ještě. V moderních kuchyních si můžete vymyslet skoro všechno. Malinkou jsou různé elektrické výsuvné systémy. Já když jsem byla tady tu kuchyni, tak si nešlo ani tak do barvu, spíš o ten materiál. Ale samozřejmě červená barva je taková pěkná, myslím si, že to je barva, která vždycky bude moderní. Mně se třeba líbí taky ten bar, že můžu vlastně si tam připravit to jídlo a můžu si přitom koukat na televizi. Obvykle používané pracovní desky z laminátů jsou u moderních kuchyní nahrazovány pracovními deskami z umělého kamene z důvodu jejich kompaktnosti, kdy z rozířezů se neudržuje žádná špína. Tak hodně prakticky je třeba tady to sklo, který je omylatelný, takže když vařím a prostě samozřejmě si ta kuchyň špiní, tak opravdu vezmu prostě vodu, otřu to a hned je to čistý. Je pravda, že teda z kuchyní někdo pomáhá v firmě, protože je to samozřejmě náročné, aby se využilo co nejvíc toho prostoru. Tak já si myslím, že každý může se měl mít kuchyň do svůj kuchyň. Jsou různé hezké vychytávky, které si vlastně dopřeju. U individuální kuchyně je splnit přání každé hospodyně. Každá hospodyně si může vytvořit v kuchyni svůj svět. I v dnešní jak se staví sen, se budeme věnovat. Má to zlú baterku. Ešte vydrží to, až keď to bude blikať, keď budeš stáť, vieš. Keď pridávaš, tak môže trošku zablikať. Já jsem vybral pana Matouše Vykoukala z Olomouce, který zakomponoval staré věci do nového interiéru a hlavně ve svém obyváku má krk a to je pro mě nejvíc. Já jsem vybral Luci z Prahy, krásnou bílou kuchyni. Výborně, jak přeložíme? Všichni 3 získávají půlroční předplatné moderního bytu a navíc, získá digitální fotoaparát od Moženky. Kdo to je tentokrát? A Matouš Vykoukal. Gratulujeme. Podrobnější informace o této soutěži na www.iprima.cz/JSSS. Pořad Jak se staví sen přijel zachránit život této ženské kuchyni i samotným kuchařkám. Jsem obyvatelkám, jsem sympatickým ženským 3 generací pod jednou střechou. A kuchyň, která usiluje o život 3 dam, jsme zmasakrovali motorovou pilou. Živá z této proměny neodejde. O to se náš Vilda postará. Sledujte nás. Příjemné sledování pořadu vám přeje Septra. O 9. Vážně? Vám přeje kuchyňské spotřebiče Březy. Další závadné potraviny se objevily na půdech České. Zažni mi prosím ťa vnútri. A hádejte odkud? To samozřejmě z Polska. Státní zemědělská a potravinářská inspekce hned nařídila jejich stažení z prodeje. Jenže pokolikáté se k nám už od našich severních sousedů dostalo něco, co na pulty rozhodně nepatří. Nebylo by lepší zakázat z Polska dovážet jakékoliv potraviny? Dívejte se na zprávy. Dozvíte se i to, že se stále více rodin, které se starají o postižené děti, dostává do finančních těžkostí. Ptáte se proč? Jednoduše, dostávají na dítě mnohonásobně méně než ústavy. Jak je to možné? A z jednání pro nápravu sledujte zprávy, které začínají 18:55 a moderují je Terezie s Tomášem. Vynikající. Perlina Maton je ochucená. Je nejlepší vodáky. Co jsem říkal? Ochucená Maton je kýhlu to nejlepší. Prostě to kovček, když jsme mali opatrňák, keď nepůjdeme po
stojím, tak odpadnu kolesa. Fidorka, vykutálená rošťárna. Neodpadnu? Neodpadne. Ale nechoď tady plný plyn. Se stavebním spořením ujištění budou vaše peníze v bezpečí a dobře zajištěné. Navíc můžete získat roční zhodnocení více než 1%. Zařiďte si stavební spoření o 4 a využijte navíc možnost výhodného úvěru na financování bydlení s neměnnou roční úrokovou sazbou 3,7%. Samozřejmostí je i pojištění úvěru a osob. Českomoravská stavební spořitelna, jednička v bydlení a finanční jistotě. Jsou chvíle, kdy se potřebujete zhluboka nadechnout. Zhluboka se nadechni a jdi do toho. Nová Astra GTC. Vaše nová hračka. Nový revoluční kondicionér DAF. Spojuje zvedený kondicionér a vyživující masku. Působí stejně rychle jako běžný kondicionér. Tam idem zaparkovat bez toho, aby som tam viděl. Na rezervu a na rezervu. Objevte kompletní ošetřující řadu DAF. A to akože auto. Olajcná, aby sa mohli otvoriť dvere. Skittles, ovocné žvíkací bonbony.